Co je to univerzita? Existuje něco jako univerzitní kultura? Existuje něco jako středoevropská univerzitní kultura? Jaké jsou hlavní problémy univerzit, univerzitního života, univerzitní kultury v současnosti? Jaké jsou problémy v České republice a v zahraničí? Na tyto a další otázky bychom rádi odpovídali v sérii rozhovorů o univerzitě a univerzitní kultuře. Odpovídali bychom na ně v rozhovorech se zajímavými hosty a významnými hosty. A mým prvním hostem tohoto pořadu je děkán Fakulty sociálních studií, politolog a historik Stanislav Balík. Vítej, Stanislave. Ahoj. A moje první otázka bude taková osobnější. Vím, že se věnuješ komunální politice, vím, že se věnuješ odborně vůbec politice, české politice posledních dekád, vím, že se věnuješ vztahu státu a církve. A možná bychom mohli začít tou komunální politikou. Kdybych byl tvým studentem na fakultě sociálních studií a zašel do nějakého tvého kurzu věnovaný věnovaném komunální politice, co bych se tam dozvěděl? Tak dozvěděl by se s velmi pravděpodobně místy až vášnivou obhajobu práva malých obcí na samostatnou existenci. To je jedno z takových velkých témat, které při studiu komunální politiky sleduju, kdy se snažím ukazovat, že to, co mnozí vydávají za velkou bolest české veřejné zprávy, to, že máme přes 6 000 samozprávných obcí a že by se s tím něco mělo dělat. Konec konců OECD nám třeba doporučuje radikálně zredukovat počet samostatných obcí, takže to naopak je velká deviza, kterou máme a že to má velký vliv na to, jakým způsobem společnost vnímá demokracii, jakým způsobem vnímá své místo ve veřejném životě a že bychom si tento poklad měli co nejvíce opečovávat. Tak to je jedna z takových nití, která se těmi mými odbornými pracemi a přednášeními o komunální politice line. Tak já zvážím, zda se přihlásím do takového kurzu. nyní bychom se zaměřili na už otázky, které jsem avizoval na začátku, na otázky problémů, s nimiž se potýkají naše i zahraniční univerzity. Určitě jeden z takových velkých, jedno z velkých témat je otázka samozprávnosti, samostatnosti, autonomie univerzit. Jsme spolu vedli písemný rozhovor, za kterého bych rád ocitoval toto. Říkáš, dnešním kontextem je bez sporu spor o vliv velké politické hodnoty efektivity na autonomii a samostatnost. Tu často milně veřejná debata i politická scéna zjednodušují na účinnost vložených finančních zdrojů a užitek jimi získaných na výstupu. Jinými slovy, často zřetelně i nezřetelně zaznívá – buďte si klidně samostatní – jen když budete peníze, které vám dáváme, utrácet na užitečné věci, ne od reality odtržené vědátory. Konec citátu. Zaznívá v něm několik velmi důležitých pojmů. Efektivita, autonomie, samostatnost, stát, finanční zdroje. Jak se v tom význat, v tomto bludišti? To je vlastně ta nejtěžší otázka, která z mého pohledu je spojená se vztahem mezi státem a univerzitami, ale vlastně přeneseně státem a jakoukoliv samozprávnou entitou, protože velmi podobnou otázku bychom mohli aplikovat na vztah státu a krajů, státu a, a obcí, a státu a různých profesních komor a, a podobně. Ale tady ve vztahu k univerzitám je to skutečně vlastně ta klíčová otázka moderní doby. Do jaké míry znamená ta autonomie, tolik vzývaná univerzitní autonomie, o které jsme přesvědčení, že je skutečným základem toho, co dělá univerzity univerzitami, že nejsou ve státním područí, že nejsou v područí veřejné moci a tak tak do jaké míry znamená ta autonomie jakousi odtrženost od nějakého zadávání, od, nějakého, od nějakých veřejných objednávek, ve velkých uvozovkách veřejných objednávek. A kdybych uměl odpovědět na takovou otázku, tak bych možná nebyl děkanem Fakulty sociálních studií, ale byl bych možná někde úplně jinde, v České republice, v Evropě, ve světě, protože toto je otázka, která hýbe všemi. Všemi nastaveními mezi státem a, a univerzitami. A někde se řeší tak, že to, co je tak obvyklé u nás, že vlastně veřejné univerzity, státem kdysi zřízené, jsou tím hlavním základem vysokoškolského vzdělávání a, a univerzit, tak je mnohde něčím úplně sci-fi. Naopak tím základem je ta soukromá univerzita, která si dává jako svou velkou devizu, že není žádným způsobem závislá na, na, státním financování. My jsme ve střední Evropě, tak jak konec konců zněl i podtitul tady tohoto rozhovoru, jsme ve střední Evropě, kde je ta tradice úplně jiná, ale s o to větší naléhavostí vlastně sem doléhá to, co teď trošku vnímáme z Maďarska, to, co 30 let vlastně řešíme a s obnovenou silou u nás, a co jsme nikdy ani nevyřešili pořádně za první republiky, za rakouskou, herská a podobně. Já hmm. bych se rád zeptal na něco, u čeho budeš moci zůstat děkanem a neposuneš se na tu evropskou či světovou úroveň. Jeden z principů je univerzitní kultury je. Vztah, vztah učitele a žáka, vztah někoho, kdo vzdělává a toho, kdo naslouchá. V tom zmíněném rozhovoru písemném zmiňuješ mimo jiné dva své učitele, jednak Vladimíra Čermáka a jednak Ivo Možného. Mohl bys něco povědět o těchto dvou osobnostech krátce? Je to zvláštní, protože ani jeden z nich mě neučil nějak dlouho. S Vladimírem Čermákem jsem se potkal na pár přednáškách a pak spíš sporadicky při organizování různých mimořádných akcí. protože v tu chvíli, on, kdy já jsem nastupoval na, jako student na univerzitu, tak on už plně přešel na ústavní soud a už neměl pravidelné přednášky. Nicméně ta legenda Vladimíra Čermáka přetrvala a zůstala hodně dlouho živá na katedře politologie. A zřejmě i díky tomu jeho monumentálnímu a troufnu si říct, že dnes nedoceněnému dílu Otázka demokracie. A takže v tomto směru počítám Vladimíra Čermáka za profesora, který mě velmi ovlivnil právě svým uvažováním o vztahu demokracie a nedemokracie, svobody a, ten jeho, a to jeho přitakání a té dávné premise o tom, že svoboda a demokracie jsou nedílnou součástí člověka, že to je úkol, ke kterému jsou povoláni, ale současně tak, že i ta nesvoboda a nedemokracie jsou nedílnou částí lidské existence, lidské duše. Vladimír Čermák by řekl, že jsou imanentní a, a že ten, ta touha po lidské duši, je immanentní lidským vládcům od počátku, od počátku dějin. Takže toto uvažování Vladimíra Čermáka mě skutečně odborně velmi, velmi ovlivnilo. U Iva Možného vím a vzpomínám si na to, že se znal také, že byl nejenom výborným spisovatelem, nejenom výborným vědcem, ale že se také angažoval v různých společenských situacích a kauzách. Je to také to, co tě inspirovalo? Ivo Možný je... Zase jiným příkladem, ta inspirace, protože ten mě přímo nikdy neučil. Byl sociolog, já jsem studoval politologii a historii, ale velmi dobře jsem ho vnímal jako prvního děkana naší fakulty, jako děkana velmi zajímavého, děkana, který v tu dobu byl úplným zjevením, i nejenom na Masarykově univerzitě, ale i jinde, tím, jak mu vlastně nic nebylo svaté z toho, co se do té doby dělalo, jak se to provozovalo. A, a Ivo možný řekl, no a co, tak to budeme dělat úplně jinak. A tak to budeme dělat tak, jak tam, tak, jak na západě, tak, jak v Holandsku, tak, jak v Belgii. A jak byl ochoten, schopen ve svých v tu dobu už skoro 70 letech skutečně jako věci úplně překopávat, měnit, dělat, dělat jinak. Tak to byl jeden velký rys Iva Možného, který, který mě velkou inspirací. A ten druhý je ten, který jsi zmínil a Ivo Možný, byl pro mě úplným prototypem a je vlastně dodnes toho veřejného intelektuála. Hmm. Toho vědce, který umí víc univerzity, který umí víc ať už na ten aeropak novin, lidových novin, jiných novin a vést tam nějakou, nějakou polemiku a nebo právě do toho spolkového, obecně samozprávního světa atd. a tak dál a tam, tam vystupovat. A tak jsem rád, že se mi podařilo na fakultě zřídit třeba novou cenu děkana Ivo Možného za právě to angažování ve veřejné, ve veřejné debatě, za ten společenský, společenský přínos, za společenský rozměr naší, naší činnosti. Tak v tomhle mi je Ivo Možný velkým inspiračním zdrojem. Bych ještě obrátil naši pozornost k jedné dost důležité oblasti. Z toho zmiňovaného rozhovoru bych ocitoval ještě jednu krátkou pasáž, kterou si napsal. Týká se často diskutované otázky po kvalitě univerzitního vzdělání. Diskutujeme ji samozřejmě i v rámci Masarykovy univerzity, v rámci vedení Masarykovy univerzity. Cituji, co si napsal. Univerzity sami si mohou říct, že nechtějí devalvovat vzdělání a nebudou snižovat své nároky na vstupu, průběhu a především výstupu. Jsem přesvědčen, že se takový zásadový krok, který samozřejmě v určitou chvíli lidsky i finančně bolí, vyplatí. Mnohé může udělat stát, když dobře definuje podobu maturitní zkoušky a nepodkročitelných standardů, když nebude rozdávat akreditace jak na běžícím pásu když bude vymáhat skutečně přísné vnitřní systémy hodnocení vysokých škol. Konec citace. To je věta, která, ve které říkáš, co má dělat stát. Ale co má dělat ta univerzita se svým vnitřním nastavením, se svým vnitřním ustrojením, nebo co může dělat k tomu, aby zvyšovala svou kvalitu? Tady asi nám nezbyde, než nepřemýšlet jenom o univerzitě, ale možná v tom nastavení, jak je definováno českým právním řádem a konec konců statutem nejrůznějších univerzit, tak přemýšlet možná spíš o fakultách. Protože ta autonomie fakult je v tomto hodně vysoká. Jako děkan bych mohl říct, že jsem rád, že, že je to v našich rukách. Nicméně se svou dlouholetou zkušeností z Velkého univerzitního senátu, z Rady pro vnitřní hodnocení Masarykové univerzity, se ve mně pořád ještě tluče i ta touha po tom, že možná by některé věci mohly být předány i na tu společnou univerzitní, univerzitní úroveň. A co může může dělat no můžeme dělat skutečně to, že nebudeme mít že, že si stanovíme třeba přísnější kritéria pro přijímací zkoušky, že nebudeme, nebudeme brát na některé obory úplně všechny, kdo se tam hlásí. A nebo že je tam budeme brát vědomně, ale že nastavíme průchod studiem tak, abychom skutečně mohli po tom prvním roce se s těmi, kteří na to nemají, rozloučit. A ani jedno z toho nemáme, z toho, o čem jsem doteď mluvil. A můžeme udělat to, že budeme skutečně přísní v tom, že když se někdo nějaký obor při akreditaci k něčemu zaváže, že udělá do dvou let, kdy má proběhnout nějaká kontrola, nějakou změnu, a on ji neudělá, no tak... Tu akreditaci odebereme, nebo že, že budou moci ti studenti jenom dostudovat, ale nebudou se přijímat noví studenti. Tohle všechno jsou věci, které my můžeme dělat, které máme ve svých, ve svých rukách a neděláme je. A abych se vrátil na fakultní úroveň, tak neautomaticky cokoliv se předloží v vědecké radě k, ke schválení jako akreditační materiál, tak má být, má být schváleno. Dobře si pamatuju situace právě z Rady pro vnitřní hodnocení, kdy mnozí děkaní a proděkaní s překvapením zjišťovali, co jim prošlo přes Vědeckou radu a jaké neúplné materiály, anebo a pochybné materiály, aniž o tom úplně věděli, protože ano, dobře vím, jak to probíhá, bývá to jeden z posledních bodů v té agendě jednání Vědecké rady a tak se to bez nějakého většího projednávání, aniž to možná kdo kdo četl, jako schválí. Tak tady můžeme jako fakulty o to víc pečovat. Můžeme mít nějakého zpravodaje, který to skutečně projde a předem a upozorní nás na to, že tak pozor, tady je taková, taková věc. A ne vždycky to děláme. Někdy ano, ale ne vždycky. Stanislave, poslední otázka už z takového veselějšího soudku, ale možná ne tak veselého, protože funkce, jako je třeba funkce děkana, je určitě náročná. A mě by zajímalo, zda se dá skloubit taková funkce s tou vlastní odbornou činností. Zda třeba máš ještě čas v rámci své funkce napsat nějaký článek, nebo zda dokonce nepřemýšlíš o napsání nějaké knihy, jak si o tom přemýšlel předtím, než jsi byl ve funkci. A tohle byla velká obava, s kterou jsem do té pozice nastupoval, protože mě psaní baví a baví mě podobně jako přednášení a tak, jak se mi podařilo neomezit svou pedagogickou činnost při nástupu do pozice děkana, tak zatím se mi daří i si nacházet čas na, na to psaní, i když nevím, jak to bude vypadat za dva roky. A, no, za, po tom prvním roce zatím ten čas mám a dokonce teď mám radost, že se mi snad podařilo v najít téma pro budoucí knížku, která nevím, kdy se mi podaří napsat, ale na které bych chtěl, a chtěl pracovat. A chtěl bych se vrátit trošku zase k historickým tématům, tak jak já střídám ta politologická, historická. A rád bych doplnil jednu z edic o šlechtických rodech, o monografii o žerotínech. A to je věc, o které teď začínám přemýšlet čím dál víc. A a už se mi o tom začíná i zdát, což je pro mě vždycky ten pozitivní, pozitivní signál, že, že, tím skutečně jako začínám i vnitřně žít. Pro mě je to dobrá zpráva i z toho důvodu, že to bude téma nejenom politické či politologické, ale, jak se domnívám, i historické. Stanislave, moc děkuji za to, že jsi přišel, za to, že jsi odpovídal na mé otázky a já se budu těšit na některé z dalších setkání v té sérii rozhovorů o univerzitě, o univerzitních problémech, o univerzitní kultuře.